Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Filip Kraucher, herní redaktor a vývojář www.indian-tv.cz. Ještě jednou pěkný večer, ahoj. Dobře taky, díky za pozvání. Ty mě zaujalo, že jsi herní vývojář. Hrál jsi hru Game Dev Simulator, myslím, že to jmenuje. Game Dev Tycoon. Jo. Game Dev Tycoon, kde si můžeš vlastně, si hraješ na člověka, který hraje počítačovou hru. A mě by zajímalo, co musí jako dobrá počítačová hra dneska mít? Jak se staví ten recept podle tebe? Myslíš jako globálně, kdybych to měl jako říct, jako co je nejlepší hra? Nebo jak postavit nejlepší hru? No. To je hrozně těžký. No já vím, no. Máš tolik žánrů, máš tolik různých věcí, co ve hrách můžeš dělat. Podle mě neexistuje univerzální odpověď na tohle. Já si myslím, že jakoby je to forma umění, je to forma něčeho, a teď záleží zase jakého. Kdybychom šli jako hodně do detailu, tak záleží, jestli můžeš mít vývojáře, kteří se snaží udělat hru, která je pro masy a bude mít velmi jednoduché herní design, jakoby herní mechaniky, které budou bavit masy lidí, a pak budeš mít určitou skupinu lidí, která se bude snažit předávat ti svoje sny, nějaké emoce. Já vím, že to zní trošku jako šíleně, ale fakt to tak je. Ona ta scéna se potom dělí, prostě máš čiré AAA komerční projekty, pak máš indie nezávislé projekty a pak máš právě i ty umělecké, úplně níž, jak se říká, projekty. A nedá se to úplně charakterizovat, protože častokrát se ty projekty mezi sebou něco kradou. Dneska máš indie projekty, které vypadají jako AAA, a naopak AAA projekty, typicky třeba hry od Ubisoftu, častokrát ztrácí na indie vývojáře právě tou, dejme tomu, nějakou vizí, nebo možná i tím, že těch lidí je na tom vývoji té hry tolik, že se pak individuální jako myšlenky nedokážou zrealizovat v rámci třeba té hry. To jsem rád, že tohle to říkáš, nebo že si otevřel hned tohle téma, protože mně přijde jako hráči, že takové ty franchiseové hry, klasicky třeba už Assassin, toho jsi zmínil, a v mém případě tak třeba je velký zklamání s tím, co se stalo s Far Cryem. To je strašný. A teďka, nebo třeba i takový Need for Speed, jo, aby jsme neříkali jenom jedno studio. A ty jsi zmiňoval FIFU v jednom podcastu u Čeklauda. Tak já prostě přemýšlím, co se děje špatně s těma AAA hrama. Co tam jde? Já vím, že to zní hrozně jako úplně kontra proti tomu, co teď řeknu, ale ono to tak špatně není. Ono se neděje nic moc špatně. Ono musíš uvědomit si, podle mě, my jsme v komunitě, na který jako na těch hrách fakt jako hodně záleží, ale hromada lidí bere hry jako třeba určitou formu relaxu nebo určitou formu, jak utéct ty naší reality, řekněme, ty tvrdý reality všedního dne, tak si prostě sednou a hrajou FIFU. A jim je jedno, že ten míč vypadá jinak, nebo že ten fotbalista vypadá jinak. Jede to na té konzoli, nebo jede to na tom PCčku dobře, má to stále fotbalisty, jo, já to budu hrát, já to budu kupovat, mě to baví. Takže tady vlastně problém není, protože ta hra splní tohleto. Když se nad tím zamyslíš, tak ta čekne. Ta čekne všechny ty body pro tohohle hráče. Ale pak máš prostě entuziasty, nebo prostě ty lidi, kteří jako opravdu chtějí hrát dobrý hry a chtějí nasávat nové věci. Chtějí nasávat nový, chtějí, aby prostě v tom mozku se jim někdo pohrabal a zkusil je donutit přemýšlet trošku jinak. Aby se stalo něco jinak v té hře. Já častokrát říkám takový vtip, mi by se hrozně líbilo, kdybych prostě běžel ve Fifě prostě s tím míčem, jenom tam do prostředka přilítl meteorit. Je to totálně jako absurdní, ale hrozně by se mi to líbilo. Něco nového. Najednou by to rozbilo tu dynamiku. Ale vlastně to nedává smysl, protože FIFA má být sportovní simulace a dokud to tak drží, tak dobrý. A pak se můžeme bavit o tom, jak EA vlastně třeba dělá věci a kroky k tomu, že se snaží z tebe vytáhnout víc peněz, než nutně bylo třeba před 10 lety. Tomu se dostaneme ještě určitě, ale to mi teda vysvětlit, tak mám tady toho hráče Fify, který, rozumím tomu, chce to zapnout, chce vypnout, chce zapnout hru a on vypnout. A tak proč teda má hrát tady Fifu 2020, když v tom případě mu stačí FIFA 2018, nebo já nevím. Není to podobný syndrom, jako že chceš mít prostě nový hodinky, nebo chceš mít nový mobil, nebo chceš, protože si to můžeš dovolit, ty hry nejsou tak stále tak drahé. Já vím, že teď se třeba mluví hodně o zdražování her kvůli novým konzolím, nový generaci, a pravděpodobně nás nějaký zdražení lehký čeká, ale stále je to lepší než ceny v 90. letech. Jakože když si vezmeš, že ceny začínaly třeba na 2,5 tisících prostě za Dooma, jo, tak prostě pořád na té hranici nejsme, ty hry jakoby se zlevňujou. Pak máš velkou kontroverzi mezi tím, jako jak moc je to opodstatněný, když máš čím dál lepší nástroje na tvorbu her, jestli jako naopak by neměly být ještě levnější. Ale Chci tím říct, že hry jsou obecně přístupné hodně. Ta technologická součást, jakože potřebuješ už čím dál levnější počítač na to, aby si zahrál ty AAA hry, ty velký tituly a nemusel si kupovat drahé složité stroje. Nebo teda v tomto případě si koupíš takovou novou generaci konzolí a všechno ti jede už ve 4K, v 60 nebo ve 30 snímcích. Nebo i starou, ano. No, někde z výprodeje za přesně. Doslova jako kolik stojí teďka pročko PlayStation 6-7 tisíc z druhé ruky. No. To je jako neskutečný. Víš, a najednou prostě potom máš přístup k těm hrám a to... Mm-hmm. Takže je to vlastně něco podobného, jako když vyjde nový iPhone, který má navíc tady jako trošku lepší kameru a trošičku lepší displej, ale vlastně stejně si ho ty miliony lidí kupujou. Jo. Něco ti řekne, to musí mít. To nejnovější. Hmm. A třeba neutrácí za jiné věci. Víš, že to je třeba, a to je jenom pozor, to je jenom moje domněnka. To, co tady říkám, to je jenom moje teorie, co já jako pozoruju jako osobně. Nemyslím si, že to je univerzální pravidlo zase. Nemůžu to říct jako za všechny, ale něco i ve mně takhle rezonuje. Jo, já jsem taky fanoušek samozřejmě počítačových her, takže ve chvíli, kdy se objevila PlayStation 5 a Xbox, tak obě dvě věci mám předobjednaný, že jo. Jako okamžitě to šlo do košíku. A nepřemýšlíš nad tím, mám na to, neměl bych šetřit na něco jiného, nepotřebuju tady prostě něco, ne, já to chci, protože jsem nadšenec. A já myslím, že takhle to bude mít hromada lidí. Prostě to chce a jde si pro to. No a ještě zpátky k těm hrám. Myslíš si, že je, jak se jmenuje nový Far Cry teďka? Poslední byl Far Cry 5 a teď se dělá 6, ne? No, teďko vyjde 6. No právě, já už ani jako nevím pořád. No, vyjde 6. Vyjde 6 teďka. A poslední byla 5, to se jmenovala... To byla New Dawn, byl to spin-off. Takže oni nevydali, jako oni vydali 5 a pokračování jako 5. Jo. No a myslíš si, že je to dobrá hra? Myslím, že můžu mluvit za celou redakci, že není. Jako New Dawn rozhodně ne. 5 jsou, ale a 4... No jo, Pagan Min dobrý a Far Cry 3 nejlepší. Jako, no jasně, no. Takže když se na to díváš takhle, tak vlastně od Far Cry 3 se nic moc nezměnilo, jedou podle jednoho pravidla a říká se tomuhle procesu ubifikace. Fakticky to existuje jako termín a tenhle ten ubifikační proces se právě nebo tak objevil ve chvíli, kdy prostě jdeš tím Far Cry 5 a najednou vidíš prostě asety z Wildlands, tamhle z Assassin's Creed vidíš prostě nějakou zeď prostě použitou. Že oni vlastně hrozně moc šetřejí na asetech, na těch originálních věcech, na stylizaci, na tom, aby opravdu měli mega originální hru. V případě New Dawn, tý Far Cry jakoby toho spin-offu, se snažili ještě na to hodit jako filtr, takový jako růžovo barevný, že jako posunuli barevnou, jako barevnou paletu dál a tím jako, tím to jako snažili se to jako nějak jako zastřít, jo. A všeho všude ten New Dawn je dobrá střelnice, jo? Takže když se na to díváš, tak jako Far Cry 5 má stejný syndrom jako co jsme si bavili o Fifě. Těm lidem to stačí, oni chtějí střelnici, oni chtějí nový mapy, oni chtějí jenom to, kdyby si jim dal znova Far Cry 3 ideálně, jenom si jim restartoval na nový ostrov, tak to pravděpodobně většině bude stačit. A teď to nemyslím handlivě, ta hra je dobrá, ty mechaniky jsou dobrý, ale logicky v našem případě v redakci nemůžeme takovouhle hru hodnotit jako, jestliže sama sebe vykrádá, tak to není důvod, proč se udělují třeba hodnocení, nebo proč děláš ten rozbor herního designu. Takže ty můžeš pochválit, ano, Far Cry 5 má výborný herní design, New Dawn taky, však se ho drží už celá léta. Za to palec nahoru, palec dolů za to, že to recyklujou, nedají žádný nový nápady, je to jako kdyby ta hra nemusela být. Teoreticky vždycky si říkám, jestli ta hra, kdyby nevyšla a já bych ji nehrál, změnilo by mě to nějak, jakože kdybych ji hrál, změnilo by mě to a pakli, že jo, v životě nebo jako na tom mém pohledu, co by mi dala, co by mi přinesla. A já, když jsem hrál New Dawn, tak jsem hrál první level a říkám, ne, to je dobrý, to je střelnice, to už jsem hrál, to nepotřebuji teď ztrácet čas. No a mě napadá, a zrovna když jsme u toho Ubisoftu, tak mně přijde, že Ubisoft jakoby šetří třeba na scénáristech. Že když přijde mi, že třeba když vezmu ty Far Cryový příběhy a když jsem hrál třeba tu 4, tak vlastně ten příběh, když to srovnáš s příběhama, jaký jsou dneska ve hrách, tak to je... A já přemýšlím nad tím, dobře, tak mají herní design, nesouhlasíš? Souhlasím, máš pravdu, jenom jako... Poslouchám, promiň, já tě nechci přerušovat. A tak jako super herní design, jo, skvělý, pojďme ten design recyklovat, když to funguje, nemám nic proti tomu, ale přece, když sedím v tom týmu a snažím se tu hru dělat dobře a snažím se, aby ta hra byla skvělá, tak se snažím všechny ty jednotlivé části vypilovat, včetně třeba toho příběhu. A proč oni na na některé části té hry vlastně z mého pohledu totálně kašlou. Já mám pocit, že tady samozřejmě nemáme až tolik času, aby jsme šli do detailu, ale jedna z možných teorií, protože to je neprozkoumaný, neprobádaný. Vlastně v letech, kdy se vydával Far Cry 5 a Far Cry 5 New Dawn taky a k tomu i právě Ghost Recony a další ty jejich doprovodné značky, myslím, že v tom byl i třeba Trials nový, taky ty motorky, a takže pokud se bavíme čistě o Ubisoftu. Ubisoft se v jeden moment bál, že schlamstne Vivendi. Jiná společnost, prostě akciová. A oni museli mít neuvěřitelný obrat. Takže já si dokážu představit, já jenom říkám zase domněnka, ale je to jedna z věcí, kterou jsme na herní scéně řešili, jakoby i v redakci, že Ubisoft by mohl být obecně jako ten velký koncern na ty videohry tlačen akcionáři vlastně z nesprávně dobrých důvodů dělat určitý rozhodnutí. Protože ty hry dlouhodobě byly jako rodinný. Tam, co se týče třeba roku 2014, co si vzpomínám, nebo 2013, Assassin's Creed 2, Brotherhood, i když to potom šlo na ty Revelations, že to dělalo prostě, že z toho dělali tu rozsáhlou sérii, tak ale stále to v sobě mělo nějakou, jak se říká, takovou nějakou duši, nějaký element jako rodiny. Jakože to jsou rodinné hry. Rayman například. Úžasná animovaná skákačka, hroze se s tím vyhráli, nebo dělali různý ono se to nedá říct jako indie, ale dělali jako malinký týmy v Ubisoftu, kde jako ty týmy dělali ještě další minihry, takže jsme měli třeba Child of Light, úžasná taky animovaná pohádková tahová strategie a akční hra, kterou normálně by si nezahrál, řekl by si, to nemohl dělat Ubisoft. A jo, dělali to jako v rámci Ubisoftu. A tohle to vymizelo. Tohle to tam teďko není. Teď tam máš ty velké značky a je to potom, co Vivendi stáhlo ty akcie. A teď teda Ubisoft má zpátky majoritu, vlastní to. A teď teda podle mě, i to byl důvod, proč tam je kompletní restrukturalizace. Oni vyházeli hromadu vývojářů, hromadu lidí. V Ubisoftu bylo taky Me Too. Řešilo se to, že prostě, chápeš to, jako vývojáři naléhali na vývojářky a podobně, jako úplně neuvěřitelná představa, co se vlastně všechno děje. A do toho ti samozřejmě vycházejí tyhle ty blockbusterové věci, jako Assassin's Creed, jako Far Cry, a ty musíš ukázat, že to je lepší než ten předchozí díl, a pak není a musíš čelit tomu PR-ku tímhle způsobem. Takže dalo by se říct, že kvůli akcionářům jedou víc na kvantitu, jak na kvalitu. Je to teorie, promiň, jo? Já to fakt nevím, ale myslím si, že to může být. Tohle je jedna z věcí, která je podle mě u EA. Vždycky, když se EA něco udělala ohledně mikrotransakcí, že zkazila hru takzvaně, viz třeba Anthem, tak to vždycky vedlo k akcionářům. Nakonec to vždycky bylo, že to nikdo rozhodnul, to s tím musíme jít teďkon ven, protože uzavíráme čtvrtletí. No a co, že potřebujete dalších 7 let, to nás nezajímá, jde to ven. A všichni. Tak dobrý. Líbí se mi, jak těch 7 let s Danem Vávrou, tak se stalo jako taková ukázka toho, jak dlouho se dá vyvíjet jedna hra. Chápu. No jo, ale přece třeba Rockstar Games, tak to je studio, které prostě vydá jednu hru za x let, nějakou AAAčkou velkou. A ti musí mít taky akcionáře, ne? To jo, ale tady musím se přiznat, tady nevím, jaký je ta struktura nebo tohle složení, ale Rockstar Games je i zároveň Take Two a je tam šílený, to je ještě větší. Když se na to díváme jako z pohledu já nevím, jak to říct, to je hrozně těžký. Jakože opravdu to je, jak kdyby si porovnával Apple a Microsoft, a teď nemyslím nutně, protože Apple je menší stále, jo, tak vlastně je to velmi podobný. Oba dva dělají úžasné velké věci, velké projekty, ale někdo má menší market share a v tomto ohledu Apple je víc v Ubisoft. Teda oni vydělávají velmi podobné peníze, ale z hlediska akcionářů. Ubisoft je víc Microsoft. Ne, Apple, jako menší. Jo, naopak jako větší dosah a větší věci má právě Take-Two společně s Rockstarem, no. A největší studio na světě vývojářské v tuto chvíli která? Nedokážu říct takhle slovy. Nedokážu říct, ale myslím si, že Assassin's Creed Valhalla má, myslím, 12 studií na tom pracovalo, tak to se dá říct, že to je jako obrovský tým. To je stovky lidí, to je neuvěřitelný. Já si nedokážu představit, že takhle vyvíjet hru se dá nějak jako rozumně. A vlastně je docela hustý, když potom vidíš, jak ta Valhalla funguje, třeba hraješ ji a říkáš si, jo, tak jako asi to mají zmáklý, tu komunikaci. Jako něco vyplodili ven. A to je zajímavý, já myslím, že spousta diváků to ví, ale já to řeknu pro ty ostatní. Dneska reálně, tak spousta her tak má větší rozpočty jak hollywoodský filmy, že? Jo. Jo. Což je zajímavé, jako já jsem třeba myslel, že toto se stane, ale netušil jsem, že se to stane v roce 2020. Myslel jsem, že to ještě potrvá nějakou dobu. A jedna věc jsou rozpočty, a když si vezmeš příjmy na hrách, tak to je už jako třeba x let, co se tady ignoruje, tak je to tak, nevím, možná už i 8 let, co má prostě videoherní průmysl větší obrat, jako myslím marketově, než hudební, filmový a knižní průmysl dohromady. To je hustý. Ale všichni to ignorují, politici, že jo, nikdo to neřeší, jako, že, takže potom ty vývojáři, jako, jak jsou vývojáři vlastně skromní, jako, je to jedna z nejkreativnějších pozic, kterou můžeš mít v dnešní době. Můžeš být doslova vizionář, můžeš vymyslet jakýkoliv svět, jakoukoliv tvoji fantazii přeměnit do kódu, který funguje a lidi to můžou hrát, ty v podstatě děláš interaktivní dílo, ty předáváš někomu sebe, nebo část sebe, nebo a funguje to. A tohleto, na to se hrozně zapomíná a kouká se na to skrz prsty. Je to hrozná škoda. Můžeš lidi dostat do posázaví takovým způsobem, jak to žádný jiný film nemůže. Je to tak? No a když jsme teda zmínili posázaví a Kingdom Come Deliverance hru, jak je na tom Česká republika z hlediska vývoje her? My jsme na tom mega dobře. Jo? Jo, my máme jedny z nejlepších jako týmů, nemyslím tím nás, ale máme jedny z nejlepších týmů, který jako se proslavili strašně moc ve videoherním průmyslu a který vymysleli skutečně i herní mechanismy, ze kterých se kopíruje do dneška jakože ostatní. A ono se neříká kopírování, prostě se to přijalo. A co je třeba věc, kterou vymysleli Češi a do dneška se používá globálně? Tak například Dan Vávra a jeho tým vlastně, nebo tým Illusion Softworks, když vydávali Mafii jedničku, tak přišli vlastně s cutscenama, velmi filmovým střihem, který do té doby ve hrách moc nebyl. Jediný, co k tomu bylo blízko, bylo GTAčko a to mělo cutscény typu jako shot sem, shot tam a dobrý konec, ale Dan Vávra vlastně s tím týmem začal vyprávět filmový příběh. No a z toho se to tom třeba inspiroval Quantic Dream. Vem si, že prostě Quantic Dream, který vytvářeli třeba Detroit. Jo, Become Human, jestli si zaslechl, nebo kdysi Fahrenheit, tak to je najednou, to všechno vzniklo na popud mafie. Málo kdo to jako si uvědomuje. To je hustý. A čím si myslíš, že to je, že v České republice se daří vývojářským studium? Máš nějakou hypotézu pro to? Já myslím, že Češi jako lidi, na to, jak umíme být hrozný egoisti a arrogantní hajzdíci mezi sebou, tak ale umíme být hrozně hodný a umíme si pomáhat a ta spolupráce, vyvíjet nové věci, víš, jakože ti nejde jenom jenom třeba o sebe, ale ty můžeš pomáhat a sdílet nějakou znalost, prostě něčeho, tak hrozně pomáhá, protože vem si, že nebo takhle, já se do toho zase zamotám, ono to je hrozně těžký, protože vím, že obecně vývojáři neradi říkají svoje tajemství, že když máš prostě něco vyvíjíš a jako dělám na hře, nemůžu ti říct na jaký, je takový jako, že to nemůžeš moc sdílet a když vymyslíš nějakou hustou věc, tak častokrát se s ní nechceš jako pochlubit v zahraničí. Ty nechceš prostě s nikým to. Ale když jsi na české konferenci s vývojářema, pojďte se podívat, co mám. A všichni to vidí a říká, to by bylo dobrý v naší hře. A považ se, to tam prostě nedáš. To je teďko naše. A oni tak jo, tak počkáme, až to vydáte a pak my a podobně. Jsou takový jako momenty, a to zase přeháním jenom pro vyprávovací jako předmět, ale myslím si, že tohle to třeba může za to, ta komunikace a to možnost inovovat, že si umíme říct na rovinu, tenhle ten koncept, hele, dobrý, ale musíš ho posunout sem, protože náš tým dělal něco podobného a zažili jsme tohle. Ono to asi funguje i v cizině, ale myslím, že Češi k tomu máme blíž, že my si nemusíme jako tolik dávat do hlavy bullshit a je to víc takový jako... To se mi líbí tady tato romantická hypotéza. Jo. Ještě napadá... Myslím si, že máme v České republice docela dost schopných programátorů. Možná tím, že mám zase hypotézu, že za komunistů se docela investovalo do technického vzdělání vlastně a máme docela dobrý technický vysoké školy a z těch vlastně vychází docela kvalitní programátoři. Tak to je jako ještě možná další díl do skládačky, který napadá mě. Je škoda, že tady je strašně málo těch učebních oborů vyloženě na ten herní design nebo na hry jako takový. A už je to lepší. Už to tady jsou. Už se začínají dělat. A když bychom srovnali ten herní trh v České republice s herním trhem v Německu, Slovensku a nevím, jestli tam dávat i to Polsko. Jako. Polsko je na tom jakoby v jádru, podle mě, co se týče tvorby her, velmi podobně jako duševně jako tady v Česku, že ty vývojáři polští k tomu přistupují opravdu velmi podobně jako slovansky, jakože když to vlastně beru jako, tam je hrozně zvláštní, že ty hry mají takovou jako nepopsatelnou jiskru. Jo, takže když vezmu Kingdom Come, to není prostě Skyrim. ty můžeš jako jít a porovnat ty dvě hry, které mají v podstatě jako jádro velmi podobné nebo obdobné, to, jak se hrajou, to, jak je vnímáš, ale Kingdom Come je jiný. Je tam něco navíc a to taková ta nepopsatelnost to má třeba i z Polska Witcher. Nebo teď Cyberpunk, nebo prostě tom Dead Island, který taky pochází vlastně od Techlandu vlastně z Polska. Takže to bylo, máš vždycky jako, nevím, tyhle hry mám rád, no, prostě mám rád tu naší tvorbu. Aha. A co Slováci? Slováci jsou na tom taky dobře samozřejmě, pardon. Já to beru jako, že Česko-Slovensko dohromady, jako to je s náma. A ty, kdo na tom není dobře? V tom případě teda. Jako který vývojáři nebo který země? Který stát třeba by si, nechci teďka jako navádět jo, na žádný stát, ale by si třeba čekal, že svou velikostí nebo ekonomickým výtlakem tak by mohl být úspěšný na poli her a vlastně není. Třeba Německo, Amerika, Rusko, Čína. To ti moc neřeknu, ale spíš vím, kde jsou problémy. Vím, že je hromada vývojářů, který se snaží prosadit v Brazílii a brazilský trh je takový, že tam máš jako, tam se vyloženě říká, že máš jako jednu kopii hry na 1000 lidí, jako, že fakticky tam není dobrý dělat hry, takže tam teď začíná něco, co u nás začínalo v roce 2008, 2007 jako freewareová scéna, takže oni si posílají freewareový a sharewareový jako verze her a snaží se tam rozjet ten biznis. Je to vlastně zajímavý, že jsou jako hodně pozadu, ta Brazílie je hodně pozadu a vlastně i ty hry na Steamu jsou, když my prodáváme naší hru do Brazílie, tak je úplně to je 0,1 €, jakože prostě fakticky tu cenovou politiku máš pro tu zemi tak sníženou, aby se vůbec mohla prodat. Asi se tam pirátí hodně, co? Jasně, tak jo, pirátství to je úplně jako to. A máš to hezký sledovat, prostě ty státy, to pirátství v podstatě mítí, jako velmi rychle se mítí, jako fakt to funguje hezky, velmi hezky, že lidi se učejí, asi je to tak, jak každý roste, že tady máme teď prostě tu generaci, která miluje ty hry a už si dokáže představit, jo, tyjo, lidi jako na tom tráví ohromný množství času, tak já si to koupím, si zaplatím. No ale pojďme se vrátit k té otázce úplně na začátku. My jsme tak jako pěkně odběhli. Tak jsme tady, prostě sedíme teďka my dva spolu, jsme mladí nadějní vývojáři. Každý z nás umí trošku něco jiného, tak ty umíš třeba líp programovat, já umím třeba taky něco jiného. Jasně. To se může hodit. A řekneme si, chceme udělat globálně úspěšnou hru. Tak podobně jako v tom simulátoru v Game Dev Tycoonu, tak jaké téma bychom si jako měli vybrat? Jaký je teďka téma, který by jako hledáš zaručený jako námět na hru, který ti vydělá peníze? Ne, ptám se na to, který ten žánr je teďka věc, po které je poptávka, protože vím, že se to mění v průběhu času, že jo? Kdysi to bylo jednodušší. Když se podíváme zpátky třeba 3 roky nazpět, tak ty trendy v herním designu a obecně to, co lidi chtějí, to se měnilo třeba, dejme tomu, po čtvrtletí. Jo, měl jsi vždycky masírku v rámci E3, tam ti prostě řekli, co vlastně máš mít rád a potom se stěšil jo, na hromadu her. Ale vlastně v tomhletom ohledu to trochu změnil Fortnite ve chvíli, kdy prostě Epic do toho říznul tímhle způsobem a opravdu z toho udělal ten globální fenomén, jak se to povedlo právě jakoby Battle Royale, tomu žánru jako takovému. Protože tady bylo ještě PUBG, to se to jako podařilo to prostřihnout, ale pak najednou se objevil Fortnite, ten to jako přebyl a teď Fortnite vydělává ohromný mraky peněz, že jo? Do dneška to jako jede. A ten žánr najednou, když si vezmeš ten trend, tak byl najednou všem jasný. Děláme Battle Royale. Je to free to play, musí to být free to play, musí to mít mikrotransakce, levný, dosažitelný, ideálně, aby tvoji kamarádi si mohli připojit a zahrát velmi jednoduše. Tak to byl trend třeba toho minulého nebo předminulého roku. No jo, ale teď třeba rok 2020 je i kvůli tomu covidu a tomu, co se děje, totálně magorský, jako v tom herním designu, protože to se mění. Měli jsme tady Fall Guys, ano, což je v podstatě Battle Royale, ale vlastně velmi vtipná Takeshiho hrad. To je Fortnite pro standu, který neumí střílet. No prostě nestříleš, musíš doběhnout jako první, že jo? Nebo jako jeden z těch lidí, aby ses dostal do dalšího kola. A to najednou vybublalo a byl to fenomén a říkalo se, tak to je další Fortnite. A najednou prásk, ne, vůbec ne, teď je to Among Us. Prostě. Jak to myslíš? No teď je hra Among Us zase na vrcholu. Jo, že najednou se to vyměnilo a teď se to zrychluje, teď se čeká, co bude ta další věc, protože Among Us teďko jako praskne, každou chvíli se čeká, že prostě bude dělat další fenomén. Takže vlastně Battle Royale dělat nebudeme. Ne, to bych nedělal. To bys nedělal. Hele, všichni dělali už Battle Royale. Call of Duty, Ubisoft si udělal taky prostě, takže Activision prodělali. Ubisoft prodělali, takže jako Dobrá, tak Battle Royale ne. Tak co teda v tom případě? Co máš rád za hry? Já si myslím, že ta správná otázka je, začíná u toho vývojáře. Co chceš dělat? Ne, pro koho to chceš dělat. Jako, to, jasně, to je biznisová věc. Jako, ty se pak musíš zeptat, jako, je tady proto ten velký trh, kolik do toho dám svýho času a peněz, aby se mi to vyplatilo. A nebo do toho říznu a vykrvácím na tom, ale budu mít radost z toho projektu. To jsou jako různé věci. Ale primárně tě zajímá asi jako to, co chceš dělat. OK, já teďka jako promiň, si z toho trošku... No, já ti rozumím. Couvám z toho hrozně, ne, ale... Já zrovna teďka hraju na mobilu, prosím tě, Spaceship Simulator a lítám do vesmíru a je to vlastně strašná zábava, jo. Super. Takže to je to, když se mě ptáš, co bych dělal, ale vlastně já se chci dostat k otázce, co mě zajímá, tak ty jsi člověk, který recenzuje, a já to řeknu, několik desítek let hry vlastně už. To už bude. A seš herní designér, máš na svědomí i nějaké hry a předpokládám, že vidíš ten trend, jakým způsobem se hry posunují. A já bych vlastně chtěl se zamyslet s tebou nad tím, jak budou hry vypadat za 5, za 10 let, co v těch hrách bude důležité a na co se jako ti vývojáři teďka musí zaměřit. Já vím, že je to takový jako věštění. To kdybych věděl. To kdybys věděl, tak to nesedíš a píšeš to doma. Asi jo, to by bylo bomba, jako to vědět, no. A vidíš nějaký trend, ne? Jakým směrem se to posunuje? No, myslím si, že čím dál míň začíná záviset na grafice. Aha. To znamená, že lidem tolik nebude záležet, myslím, do budoucna tolik na grafice, protože ona se vlastně srovnává. Vlastně ty nástroje se stávají tak efektivní a tak jako mocné, jak už 3D nástroje, které ti vlastně generujou modely, nebo generujou to ne, ale kde modeluješ modely. Tak pokud se bavíme o 3D grafice, nebo i 2D grafika, stále jsou populární tady prostě 2D adventury, ručně kreslené a animované hry. To se nikam nevytratilo, to stále tady bude a tom každá ta část má svoje trendy, každá má něco svá pro a proti a podle mě to bude velmi podobné, podle mě se ta scéna nebude mínit v tomhle ohledu. Podle mě nás čeká revoluce něčeho jiného, bude nás čekat asi to, že jak se tady mluví, tak je tady spíš jako problém udržitelnosti, který byl, nebo asi víš, že takovýhle problém už je na hudebním průmyslu, je tady každý druhý může být DJ, každý třetí může být prostě hudební producent, tak teď se děje to samé na herní scéně už, jo. To znamená, každý, když teďkom půjdete a zaplatíš si, já myslím, že to je $100, tak si můžeš hodit na Steam jakoukoliv tvoji hru rovnou. To dříve nešlo, dříve si musel. To je skvělý, ne, ale asi. Je to skvělý, máš otevřený trh, ale zároveň to znamená, že máš mnohem větší riziko, že na tom proděláš. A je tady fakt hromada zavřených studií. Jakože když se díváš na ty nejúspěšnější, tak se na to častokrát zapomíná. Ale jsou tady hry, které jako nikdy nebyly dokončený, vypadaly ambiciozně, anebo byly dokončený a prodalo se 10 kusů. A to bylo třeba, že byly prezentovaný na E3. A když ti nefunguje ani tohle, jak ti mám odpovědět, co bude za 10 let jako trend, to prostě tady všichni si podle mě lámou hlavu s tím, co ty hráči chtějí, protože největší bomba, jak jsem před chvilkou říkal, je teďkon Among Us. Among Us, ty vývojáři se topí v prachách. Prostě. Je to jenom přišla správná chvíle. Oni měli 2 roky tu hru venku a nevydělali skoro jako, vydělali jako na vývoj 2, ale byli na tom prej jako docela špatně. Teď mají všechno. Je to zvláštní průmysl v tomhletom. Svobodnej. A to je krásný na něm. Je to krásný. No, jedna z těch věcí, která se řeší, nebo kterou já tam vidím trošku, souvisí se s tou monetizací těch her, tak to je vlastně otázka, jestli do budoucna vůbec bude fungovat ten model toho, že já si hru zaplatím, že zaplatím nějakých těch 1500, 1600, 2000 a mám tu hru jako se vším všudy. Protože mně vlastně přijde, že dneska ty hry, ty velice úspěšné hry, tak prostě jsou free to play. Jo, ale máš prostě výjimky. Troufám si tvrdit, že prostě tady jsou výjimky a je to hodně o, znova se vracím, je to podle mě hodně o osobnostech a těch vývojářích. Tady se totiž začíná, to je opět můj názor, asi nebude tolik populární, ale já si myslím, že tak je, že začínají se tady rojit prostě osobnosti. Myslím na poli vývojářských jako věcí. A to nutně neznamená osobnost jako jednotlivého člověka, ale můžeš mít prostě tým lidí, který víš, že jsou pak dobrý. Když ti řeknu prostě jako která hra tomhle roce asi na kterou se všichni těší, tak to bude asi něco od CD Projektu. A ty už někde víš, možná si i slyšel, jo, co dělá CD Projekt, to pravděpodobně bude dobrý, že jo. To je to, co ti zaručí prodeje. Oni můžou udělat, co chtějí. Oni můžou realizovat ty veškeré své nápady a ty lidi je podržej. A teď je podržej i lidi, kteří to nebudou hrát. To je na tomto psycho, jo? To největší psycho je na tom je, že už vědějí, že to jako, hej lidi, já vaši hru hrát nebudu, ale já jsem vás podpořil, protože mi se líbí, jak to děláte, ty trailery a všechno, to je boží, jako Cyberpunk, dobrý, go. A nám se dělo to samý s Black Holem, když jsme prostě měli tak hromada lidí, jo, koupil jsem si vaši sběratelku, nehrál jsem to, ale dobrý, držím vám palce, dělejte další hry. Říkáš, a proč to kupoval? No, protože jsem chtěl mít ten kousek prostě toho, že to děláte, já vám chci jako pomoc. A to je dobrý, protože to potom velmi mi to připomíná jako koncerty. Uvozovkách, jako hudební koncerty, kdy jako máš jednou za čas, když vydáváš tu hru, tak děláš koncert a teď ostatní si můžou koupit jako lístek, můžou tě tím podpořit a pak si můžou koupit tvůj merchandise a tím tě podpořit dál. Nebo se zaplatí předplaty na Spotify a podporují tě těma drobnýma, co se s tebou Spotify podělí jako s tím autorem té hudby, že? Jasně, toho se vývojáři bojí. Je tady Microsoft vlastně se svým Xbox Game Passem. Tam to funguje tak, že vlastně ty si zaplatíš jeden malinký poplatek a máš přístup ke 100 hrám, ale naštěstí Microsoft to dotuje. Tam to funguje tak, že ty vývojáři dostanou zaplaceno opravdu jako solidní částku na to, aby se jim to vyplatilo. Zatím jakýkoliv model, který byl založený na hodinách odehraných, nikdy nefungoval, to není podle mě udržitelný. Já jsem tomhle like, já to nemám ekonomicky vypočítaný, ale nechtěl bych dělat hru, která jde na subscription jako tohle formátu. Protože nemůžu spoléhat na to, že přesně někdo si koupí moji hru takzvaně na 5 minut. Existují nějaké hry, které fungují na modelu předplatném, měsíčním předplatném? Vovko? Jasně. Vím, že to už to vlastně už dávno před těch lety, že jo, tak mělo vlastně ten model. A funguje to dneska? Je to věc, která se rozvíjí? Já nevím, jestli rozvíjí. Já upřímně řečeno jsem Vovko dlouho nesledoval, co se týče statistik, ani nevím, jak na tom je jako globálně, ale myslím si, že jsou na tom velmi dobře, jakože se zahojí, jakože se vším, co dělají. Takže Blizzard má tu komunitu, ačkoliv se proti ním, jako proti Blizzardu hodně lidi taky šrocují a kvůli těm rozhodnutím, a co měli jako... kdy jako oznámili Diablo na mobily a všichni jako to ne, my chceme normálně pokračování a oni dělali takový to, děláte, jak kdybyste neměli mobily. Normálně to padlo prostě na tom, že vývojáři byli rozčílený, děláte, jak kdybyste neměli mobily. Tak to jsme všichni čuměli, jakože OK, tak i velké firmy dělají takovýhle jako kroky. A mobily docela, hry na mobily, tak to byla, ne, že by hry na mobily vůbec nebyly, ale jsem to pochopil, tak před 10 lety to byla trošičku slepá větev, kdy všichni chtěli dělat hry na mobily a pak zjistili ty limity. Hrál jsi někdy Fortnite nebo PUBG na mobilu? Jo, když to vyšlo, tak jsem to zkusil. Pak jsem se vrátil k PCčku. A kdo to hraje na mobilu, když to jako? No děti. Ne, děti, vážně, děti. Mám hromadu jako známých, který mají prostě děti a ty hrajou Fortnite na mobilu. A vždyť tam ale nejde jako žádný skill, tam už nemůžeš jako, nebo možná se, teď zním jak boomer jako kráva. V pohodě, já to taky nechám, já to bez myši jako taky neradávám. Mně přijde, že pak se už vytrácí vlastně ta pěkná věc v těch hře, to je nějaký to míření, že jo, nějaká ta... Tak máš tam auto-aim a možná proto ty děcka jako víc baví. Aha. Na druhou stranu ten auto-aim jako má zase svoje mínusové body z toho pohledu, takže ty, když hraješ proti, protože tam je crossplay, že vlastně všichni hrajou se všema, tak ty, když hraješ proti mobilnímu uživateli, tak samozřejmě máš jako jistou výhodu z myší, no. Jako jde to, ale častokrát mě, jako vidím, že mě prostě zabije někdo v té hře, kdo má Switch, jo? Že to hrajou na ovladači. Neviděl jsi náhodou stream, když byl Dan Vávra u Agrála? Jo, viděl. Kdo ne? Pokud Dan nechtěl, aby se tohle stalo, tak měl myslet na ty práva. Dal by si na toto téma diskuzní fight s Danem Vávrou? Já hraju hru, já nepotřebuji simulátor toho, že tady nemám dostatek otáček na to, abych vyjel nahoru. Co si myslíš o Tukanovi a Alžbětě a o tom, jak přešli na Seznam? Alžběta a Tukan, ať je to jakkoliv, tak Replay nevymysleli. Ne, Alžběta mi píše. Tady ty ne, dobrý.